Trochu zrychlíme, chlapci. Cože? Co to je? Tak jo, to je dost fofr. To byl opravdu nářez. Tohle jsou dvě z nejkrásnějších žen, které jsme tu kdy měli. Ale ještě není konec. Potřebuju vaší pomoc, protože potřebuju vítězku. Tak, poslouchám. Vypadá to na těsné vítězství. Zřejmě je rozhodnuto, a co tahle dáma? Je rozhodnuto. Máme tu vítězku. Tak remízu. Máme tu remízu. Výborně, vyhráli jsme obě. A co druhý kolo? Dáme druhý kolo. Takhle to řešíme u nás doma. Říkáme tomu kokosový polibek. Hraje se to takhle. Kokos mají v pase a musí ho dostat až k ústům a naprosto bez použití rukou. Když se kokosu dotknete, jste diskvalifikováni. Tak jo, můžem, raz, dva, tři, tak jdeme na to. V klidu, já ho tam zkusím dostat. Tak jo, zkus to. Sun ho nahoru, dělej. Svý kokosák je dolů. Jasně, sun je dolů. Nahoru. Sun nízko. Je pěkně k sobě. Jo, dobrý. Použijte všechny štěrbiny, nebojte se. Dobře. No, takhle ho nahoru nedostanem. Já potřebuji. Já se snažím. Můžeš být ticha. Počkej. Dobrý, teď vůbec nepřestávej. Je to dobrý. Omlouvám se, mimochodem. No, ty toho lituješ? Ne, líbí se mi. Sever, ne, rukama nesmíš ti Tomče. Dělej. Co ty dělá? Soustřice. Pomalu. To není fér, to nemůže. Ne, tohle byl čistý zvyk. Stále je čas, jedem. Jdem na vítězství, teď nahoru. Dělej, jen klid. Co se děje? Co děláš? Proč jsi přestal? Je ten parfém ode mě, víš? Co bys toho? Dobře, voní. Tak jedem. Máš u pusy, budu. Nestrkej mi tu svojí prdel k obličeji. A, nádhera, jo. Máme vítěze. Tady jsou kokosoví šampioni. Úžasné. Jsi úplně k ničemu. Bubu. Dobrá týmová práce. Kolik let jste, manželé? Deset. Osm. Strašně dlouho.